Ahoj děti, jmenuji se Michal a dnes vám společně s Tereskou budeme povídat o České republice. Třeba o tom, proč se nazývá srdcem Evropy, nebo se také dozvíte něco o našem dvouocasém lvu a o tom, kolik bazénů by se vešlo do největšího českého rybníka. Tak tedy, víte, kde vlastně Česká republika leží? Že ne? Já vám to povím. Jsme přímo uprostřed Evropy. Opravdu. Proto se nám také říká srdce Evropy. A představte si, že máme hned 4 sousedy. Schválně, umíte je vyjmenovat? Jsou to Německo, Polsko, Slovensko a Rakousko. Žije tu asi 10,5 milionu lidí. To, jen pro zajímavost, je asi přibližně tolik, kolik žije v anglickém Londýně. Jsme tedy spíše menší země. Takže jsme vlastně takové srdíčko uprostřed Evropy. A ještě se na chvilku vraťme k těm našim sousedům. Víte, který z nich je ten největší? No hádejte, nebojte se. Ano, je to Německo. A teď něco, čemu se ani nechce věřit. Víte, že u nás stojí víc než 2000 hradů a zámků? Opravdu. Kdybyste chtěli navštívit každý víkend jeden, trvalo by vám to skoro 40 let. 40 let! Takže já si balím kufry, udělám svačinu a hned vyrážím. Počkej, ještě mám další zajímavosti. Například, víte, že dřív byla Česká republika rozdělená na 3 velké části? Byly to Čechy, Morava a Slezsko. Teď máme 14 krajů. To je fakt dost. A každý kraj je něčím jiný a v každém něco skvělého najdete. Třeba na Moravě jsou super vinice, to dospělí rádi, protože tam mají úžasné vínečko. Ale pro děti je to možná lepší v Čechách. Je tam třeba spousta rybníků, ve kterých se dá v létě krásně vykoupat. Takže, když jsem byl malý, tak jsem si snil o tom, že se odstěhuju někam k rybníku. A že se budu koupat každý den. Já bych nejraději žila tam, kde jsou hory a sjezdovky, a to by byla švanda. No to bys mohla do Krkonoš nebo Jeseníků. Tam je většinou v zimě sněhu dost. A teď jedna zajímavost. Víte, že největší rybník v Česku se jmenuje Rožmberk? Vejde se do něj okolo 4000 velkých bazénů. 4000. To by už byl pořádný plavecký závod. Co myslíte? To ano. Jen nevím, jestli by jej někdo uplaval. A co kdybychom si teď popovídali o státních symbolech? My máme vlajku, která se skládá ze 3 barev. Bílé, červené a modré. Bílá znamená mír a čistotu, červená odvahu a modrá věrnost a naše nebe. Pak státní znak. Tam máme lva. A ne tak ledajakého. Český lev má 2 ocasy. No řekněte, znáte ještě nějakého jiného lva se 2 ocasy? Já teda ne. A prý mu ty ocasy přidali čeští králové, aby byl silnější než ostatní lvy. Takový náš superlev. Je na erbu, na státní pečeti, prostě všude. Je to opravdu zvláštní. A pokud jste si toho ještě nevšimli, milé děti, podívejte se na státní znak, třeba ve škole, nebo na korunky, které máte ve svých kasičkách či peněženkách. A co hymna? Ta se jmenuje Kde domov můj. Zpívá o tom, jak je naše země krásná, jsou tam pole, lesy, řeky. No však si ji pusťte, ale upozorňuju, že ji doma pak budete zpívat pořád dokola. A víte, co máme napsáno na prezidentské vlajce? Pravda vítězí. To je heslo staré, jak naše země. Používali ho i husité. Skoro jako by to byla taková kouzelná formule. A teď vám ještě povím jednu pověst. Rytíř Brunsvík, možná jste o něm slyšeli, putoval do cizích zemí, bojoval s příšerami a domů přivedl lva. Právě toho, co je u nás symbolem. A ještě něco. Jeho magický meč je prý zazděný v Karlově mostě v Praze. Až bude naší zemi nejhůř, prý se najde někdo odvážný, kdo ho vytáhne. Doufám, že to nebude nutné, ale kdyby jo, já se přihlásím dobrovolně. Tak děti, to je dnešní příběh o naší vlasti. Už víte, proč je Česko srdce Evropy? Kolik máme hradů? Proč máme lva se 2 ocasy? Příště se podíváme do Prahy. Třeba právě na ten Karlův most nebo Orloj. Těšíte se?
Já rozhodně. Ahoj a mějte se krásně. A pamatujte, pravda vítězí, i když někdy je potřeba to říct víckrát nahlas.